Na lovu hvězdný speciál. Sehnali jsme ty nejbystřejší celebrity a doplnili jsme je o Richarda Genzera. Buďte na mě hodnej. Já jsem vždycky. On vypadá strašně nebezpečně. Dvojnásobné výhry. 130 tisíc. To se snad ráno líbila s Einsteinem, ne? Peníze na dobrou věc. Výtěžek jde na dobročinné účely. Proměnlivé a nestálé počasí lidově označujeme kterým přídavným jménem na A? Asbestu. A pílové. No, teraz si myslím, že budem mať velkou hambu. Asi budu spíš poslouchat mozek. Na lovu hvězdný speciál. Chvělý pocit takový, který jsem ani nevěděl, že někdy zažil. V sobotu ve 20:40 na Nově.